Tady je Tomáš Holčík pro Mobilmanii z CESu, jsme u Alcatelu a vidíte nový vlajkový model Alcatel OneTouch Idol X+, který je vybavený 8-jádrovým procesorem MediaTek. Ten procesor má konkrétně frekvenci 2 GHz a měl by být údajně úspornější o něco než 4 jádro. Ale přesto panují trošku obavy, jestli to je schopno vydržet tak dlouho, pokud se zapne všech 8 jader u tohoto telefonu. Baterka je tedy 2500 mAh, když je to teda tenký telefon, má na tloušku pouze 7,9 mm, tak je tam 2500 mAh. Displej pětipalcový s plným vysokým rozlišením. Co se týče verze systému, tak je to zlehka upravený Android 4.2.2. A ještě jedna zajímavost, ačkoliv je to tedy tenký telefon, tak je to dual SIM. Tady je jedna SIMka, na druhé straně druhá. Není tady ale zase paměťová karta. Musíte tedy vydržet 16 nebo 32 GB paměti, ale je to dual SIM i přes takto tenké rozměry. Jinak ovládání hlasitosti je na pravé straně, nahoře je hlavní vypínač a na spodní straně micro USB konektor s perforací pro reproduktor. Tak tedy vypadá základní pohled na Alcatel Idol X+. Z těch dalších parametrů, které tady ještě můžeme zmínit, tak na zadní straně 13-megapixelový fotoaparát, vepředu je to 2-megapixel. Z těch zajímavostí při záznamu videa to podporuje už nový kodek H265, který by měl být úspornější než H264. A ještě lze snad zmínit rozměry 140,4 mm, 69,1 mm, tloušťka 7,9, to už jsme zmiňovali, a hmotnost 130 gramů. V ruce působí opravdu velmi příjemně a přesto obsahuje netradiční 8-jádrový procesor. Takový je tedy Alcatel OneTouch Idol X+.